vidíš. A nechal jsi tam dole brejle, tak ještě jednou. Tam jsi jeden dolů. Ne, tady pojedem potom. Karlík jede. Se dodrapal. Ale podívej se, čtyrták, tak jak to vyjede. Tak Karlíku, jedem. Jedem. Můj film do té kamery je drahej, vole, dělej. Další! Já budu zmatem strom, kdyby...
Chceš půjčit mýho traktora? Chceš půjčit mýho traktora? Dvě kofoly jsem měl. Zachovat ten pařez tady, ty vole. No.